Facem. Když vytřeme hubu, klidně tak. Tak, výborně. No, protože tady budem tak ukazovat horní zuby, dolní zuby jsou jak noty na buben, 2, 4, 6, jsou tam všecky. Jsou tam všecky, žádné noty na buben, no. Tady jedna pěnička nahoře, teďky pěničku dole mě ukaž. Tady je ta maličká pěnička, je ta maličká pěnička. Moc vidět nebyla. No, tož, počkej, tady z druhé strany pěničky, nahoře máme, vidíme. Dole máme jazyk, kurec, palec. Aha, už tam je honem, čup. Tak to. Mamo, teď. A už to má jazyk zase. Vidíš, teď jsem tam dělal jazyk. Máš, že já to dělám. No, dobře. Dobře. Stop. Tak, stop. Máme odměnu.